Odtud už zedníci odešli. Jejich práce skončila. Dům stojí. Ale k tomu, abychom do 11 let všichni dobře bydleli, nestačí jen postavit nové domy a nová sídliště. Víte, že například jen lakovny oken budou muset zvýšit svoji kapacitu téměř 3x? Lakování oken se tedy bude muset zmechanizovat. Nejen to. Trojnásobným zrychlením práce problém ještě vyřešen nebude. Nalakované okno totiž musí schnout skoro 2 týdny. Zvýší-li se výroba na trojnásobek, musí se také 3x zvětšit prostory na sušení. To by znamenalo milionové investice na nové haly. Nemluvě o dalších nesnázích, třeba se získávání místa pro jejich stavbu. A řešení? Ve výzkumných ústavech na to šli od lesa. Jejich nový latexový lak je daleko kvalitnější než klasické nátěry. A hlavně, doba jeho schnutí se už nepočítá na týdny, ale na hodiny. Na tolik nových oken bude ovšem také zapotřebí pěkných pár metrů záclon. Starostem o dostatek moderních a vkusných záclon do nových bytů odzvonili nejen ve výzkumu, ale už i přímo ve výrobě. Pracovníkům letovického Tilexu přišli na pomoc umělé hmoty. Jistě už jste slyšeli o uvutanu. A to je ta nová záclonovina, která tak hezky vypadá, dobře se pere a nikde se nedostane koupit. Tenhle jediný stroj jí vyrobí za den přes 2000 čtverečních metrů. K výrobě stejného množství dosavadní záclonoviny je zapotřebí 49 strojů. A protože k tomuhle přibudou ještě letos stroje další, bude této netkané textilie brzy dostatek pro každého, komu se líbí víc než záclony krajkovy. Velikou výhodou u Vutanu je i to, že k jeho výrobě není zapotřebí bavlny, která se dováží za drahé devizy. Podobným způsobem šetří devizy i v brněnském národním podniku Moravan. Začali tu s výrobou silonových koberců. Silonová vlákna nejen zlepšují vzhled, ale hlavně trojnásobně zvyšují odolnost. Ale na to hlavní jsme zapomněli. Máte pravdu, všechno zpět. Pád malíře pokojů do našeho soukromí prožíváme všichni asi tak každý druhý rok. Ale i tato nepříjemnost bude jednou patřit minulosti. Starou malbu pokojů nahradí opět latexové nátěrové hmoty. Dají se omývat vodou a vydrží 10 let. Tak a teď už můžeme myslet na nábytek, třeba takový. Výhradně z kovu a plastických hmot. Bude se vyrábět až ve 3. pětiletce. Chcete-li si byt zařídit dřív, musí vám tedy stačit staré, dobré, poctivé dřevo. A jak se vám líbí tato kuchyňka? K její výrobě už bylo použito plastických hmot. Stojí, ovšem bez toho sporáku,
6600 korun a to na ní ještě výrobci doplácí. A co na tom, prosím vás, stojí tolik peněz? Všechny části jsou vyráběny jednotlivě a takřka ručně. Tak třeba tyhle zásuvky z umělé hmoty. Matrice k jejich strojové výrobě by stála přes 20 tisíc a taková investice se pochopitelně vyplatí až při sériové výrobě. A proč se tedy takové pěkné věci nevyrábějí sériově? No protože výrobci nejsou přesvědčeni, že by o ně byl dostatečný zájem. A to je kámen úrazu nejen této kuchyňky, ale celého moderního bydlení. Modely a ověřovací série z brněnské vývojové dílny přijdou do obchodu už během příštích měsíců. Prodavači mají zjistit, zda o ně zájem bude či nebude. Pro nás spotřebitele je jediný recept. Žádejme na nich jen tento hodnotný nábytek. Bude-li nás hodně, vzniknou předpoklady pro sériovou výrobu a dočkáme se vkusného, účelného a levného nábytku pro nás, pro všechny. V oblékání nemáte nového nic. Máme. Přejete si třeba flaušový plášť? No proč ne? Utkávám jej arachné. Arachné? Arachné. Vy neznáte Ovidiovy metamorfózy? Ach tak. Arachné, dívka, která v umění přísti a tkáti předčila i bohyni Minervu. To byla Arachné mytologická. A tohle je Arachné 20. století. Konstruktér Josef Zmatlík, laureát státní ceny, tak nazval svůj stroj, který splňuje dávný sen textiláků. Vynechává totiž při výrobě látek nejdelší pracovní operaci, předení příz. Za 8 hodin dokáže vyrobit flauš na víc než 50 plášťů. V Gottwaldovském svitu už zase myslí na léto. Těmto dámským vycházkovým bodkám to říkají tamary. Vyrábějí je nejrychlejším způsobem, lisováním. Vždyť poptávka bude jistě veliká, jeden pár váží pouhých 400 gramů a bude stát 22 korun. Líbí se vám? Jen aby v létě moc nepršelo. Ani déšť pro vás letos nemusí být nemilým překvapením. Ve svitu totiž také vyrábějí z polyvinylchloridu přezůvky, které můžete nosit v kabelce a samozřejmě taky na nohou. Jsou stejně pěkné jako ty anglické, na které se loni stály fronty v domě módy. Díky jim se můžete nastěhovat do svého nového bytu v novostavbě, ještě než postaví chodník. Tak, šťastnou cestu.